Žáci základní umělecké školy v Ostrově předvedou svá vystoupení nejen rodičům, ale i široké veřejnosti na tradičním adventním koncertě školy. Ten se i v letošním roce uskuteční v divadelním sále Domu kultury, a to v neděli 11. prosince od 15 hodin. Lístky na akci jsou dostupné již nyní v předprodeji v infocentru Domu kultury.